Dobrý den, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu, který se věnuje olympijským stavbám, a my tentokrát se přesuneme do Barcelony. Nezačínáme ale u hlavního olympijského stadionu, ale v místě, u sportoviště, který na mě udělalo největší dojem jako na diváka olympijských her. V létě roku 1992 mi bylo 13 let a já jsem týden fascinovaně sledoval plavání a skoky do vody, což jsou disciplíny, které mě do té doby moc nebavily. Já jsem se taky nedíval úplně na ty sportovní výkony, ale na to, co se odehrává za nimi. Hej, stop, brzy. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduj na Czech Team TV. Toto byly záběry, které jsem spolu s dalšími stovkami milionů diváků po celém světě fascinovaně sledoval v létě roku 92. Tyhle ty elegantní lidi, kteří se vznášejí ve vzduchu nad neuvěřitelným městem, které jsem do té doby moc neznal, ale mohl jsem se dívat, jak se to město proměňuje, a dneska už vím, že jsem se taky díval na Sagradu Familii od Antonio Gaudího, která byla tehdy rozestavěna a je rozestavěna do dneška, i když už se svému dokončení docela rychle blíží. Každopádně Barcelona využila tuhletu příležitost neuvěřitelným způsobem. Informovala o sobě pro všechny jako o zajímavém místě, které je nutné navštívit. Tyto plavecké a skokanské soutěže se totiž odehrávaly na městských bazénech na Montjuïcu, na zeleném kopci, který klesá dolů do historického jádra. A oni ten stadion vystavili takovým způsobem, že tribuna kopírovala svah a dole to bylo otevřený a vy jste se na to město mohli dívat. Stadionu totiž vlastně chyběla jedna tribuna, ale místo ní tam bylo něco daleko více fascinujícího. Celé město Barcelona. Hlavní olympijský stadion, který se nachází také na Montjuïcu a jmenuje se Stadio Luis Companys, není tedy to hlavní, co jsem si z olympiády pamatoval, ale je to taky místo s docela pozoruhodným příběhem. Původně byl vytvořen v roce 1929, když Barcelona zamýšlela kandidovat na olympijské hry roku 1936. Ty nakonec připadly Berlínu a tenhle ten stadion byl znovu využit až o mnoho let později, právě roku 1992. Ale za tu dobu se celá řada věcí změnila a nároky na velikost a kapacitu pochopitelně narostly. V Barceloně se s tím vyrovnali po svém. Nový 60-tisícový stadion umístili dovnitř tohoto historického z roku 1929. Takže když se procházíte venku, působí ten stadion na vás jako docela malej, historizující, nikdy byste si netypli, že má takhle obrovskou kapacitu, a vy můžete z ulice vstoupit dovnitř a najednou zjistíte, že se nacházíte v horních patrech tribuny, která je zakopána hluboko do země. Takže v tu chvíli, kdy se ocitnete uvnitř, pochopíte, že jste vstoupili do úplně jiného současného prostředí, které s tím venkovním vlastně nemá nic společného. Pokud se do Barcelony vydáte jako návštěvníci, mohlo by vás zajímat, že tohleto místo, kde získali zlaté olympijské medaile Jan Železný a Robert Změlík, jsou pro vás velmi snadno přístupné. Opravdu sem můžete snadno a zdarma kdykoliv vstoupit přímo z ulice. Největší interiérový prostor těchto olympijských her představuje takzvaný Palo Sant Jordi, víceúčelová sportovní hala, kterou navrhl japonský architekt Rata Isozaki, a v době konání olympijských her zde probíhala gymnastika a volejbal a dneska slouží jako koncertní sál, který je stále využíván. Televizní vysílání bylo v době konání těchto olympijských her mimořádně důležitým tématem, takže Barcelona investovala spoustu prostředků do posílení téhleté funkce. Vytvořila dvě mimořádně ikonické stavby, které jí pomohly s šířením signálu do celého světa. Tuhle věž od nám už dobře známého Santiago Calatravy, kterého jste viděli v souvislosti s jeho stavbama pro Atény, a druhou věž na kopci Collserola, kterou navrhl neméně slavný Norman Foster. Obě tvoří ikony tohoto města do dneška.
Důvod, proč ale i po 30 letech téměř všichni vzpomínají kladně na barcelonské olympijské hry, vidíte v tomhletom místě. Barcelona využila olympiádu na to, aby upravila asi 10 kilometrů svého pobřeží. A to z místa, který představovalo jedno z nejhorších na světě. V podstatě místo odpadních vod, průmyslových areálů, místa, kde neexistoval žádný kontakt s mořem. Dneska 10 kilometrů pláží, fantastického místa, jehož transformace byla zahájena rozhodnutí umístit sem olympijskou regatu a do těsné blízkosti olympijskou vesnici. Takže tahle ta relativně malá záminka přispěla k tomu, že Barcelona získala neuvěřitelnou kvalitu, která ji dostala na mapu světa. Takže tady vidíme jednoznačný příklad toho, kdy se rozhodnutí umístit sem olympijské hry a spoustu peněz zúročilo v dlouhodobé budoucnosti města. Tento přístup, hodně orientovaný na budoucnost, jednoznačně ovlivnil kandidaturu města, kam se podíváme příště. Do Londýna roku 2012. Koukej sledovat Czech Team TV nebo s tebou zatočit.